Pomoc! To uděláme takhle. Jasně, to víme, že máš výbušný štít, ale teď nemáš cover. Já můžu dát takhle, ty vole, OK. Takže to je další damage, co bych mu byl schopný dát. Ty vole, to je těžký teď. Pamatuj, nemusíš ho úplně zabít. Proč? Musím, ne, aby šel pryč. Tak. Teď. Tady už můžu teda jenom střílet anebo doběhnout někam, což můžu sem, teoreticky, jasně. Vědec je kliděl. Já si myslím, že je hluchej, Izu. A hraje zrovna XCOM. To je jakoby jistotka. Přimál HP zdrhá. OK, co neviděl, ku. Takže já vlastně můžu... Tohle jsem dal takhle. Je, další věc mi vypadla, ty vole. Co se děje? Nádhera. A OK, tak to radši asi ne, to spíš asi takhle. Jo. Impressed yet? Nádhera. Negative ammo, I'm spent. Gotovo? Sensors indicate reinforcements on approach. Já jsem si to myslel. Moving out. VIP identity confirmed. Firebrand is setting up for evac. We've got multiple contacts closing on your position. Snapaka. It's an ambush. Hold your ground. To zvládám.
Okay. Já nemůžu tady. Jasně, oni mi musí hodit, ok. To nevadí. Asi do rohu, no. Budeš nejvíc safe. Tu vole, jak to proskočila. Frérka. Hele, a tam příště zase bude moct být overdrive, což je super. Tady je Ura, nebo ne? Je, že jo. Jo je, takže můžu dát taky Overwatch. I see everything. We're green to go. On Overwatch. Overwatch. Okay. They got behind him. Dobrý, hurá. Jasně. To ten je hustý. Tím dávám furt větší a větší rány, že jo? To je trošku pozor, no, to jako je pravda, ale já přemýšlím, že toho Femimubu a toho Pratelmoxe si vám předám. Jako možná uděláme. Já potřebuji mít vlastně ideálně tady furt. Toho tady nechám. Ještě potřebujeme slepičí Jultřu a psa Alfíka. Ty vole. Dobře. Reload in progress. Dobře. Set Overwatch priority. Re-up and reload. No one will cross. No problem, boss. Teď ty dveře nejsou cover, přes ně můžu střílet nebo ne, to jsem taky zmatený. Hra to jaksi neukazuje, ale... Já stejně musím nabít a pak střílet, takže mám to asi teď jedno, ale... Přes to jsem střílel a nezničil, viď, OK. OK, 81. To je pěkný. To bych nečekal. Tak jo, tak to asi možná využijem.
kamery. Paráda. Tak pojďte. Další vocasy. Tyhle, to bylo bílý a zase se to heklo. Ne. Já musím zjistit, který mod to dělá. To není udržitelný, čete. Kdo sakra vymyšlí mody na psa a slepici? Hele, dobrý. Koukejte. Vedle. A tápy ho vidíš, to mě nenapadlo. Nebo? Ne. Ne, vlastně nechci ukončit hru. Musím zrušit takhle. Prosím ještě o jednu věc, modi, moji milovaní, napište mi, že mám zjistit fix na tenhle bug, případně zjistit minimálně, jaký mod možná tenhle bug dělá, a já bych, když tak v nejhorším ten mod prostě dal do prdele, no. OK, Ludvík dostane ban, použil wallhack, ano. Ano. Ale ta bohužel nepomáhá. Děkuju moc, Izu. Bez tak to dělá Ludva. Je to pravda, že od té doby, co máme Ludvu v armádě, krokolisy, tak i když ten tvůj nick taky trochu zavání, jo. Tak je pravda, že od té doby, co máme Ludvu v armádě, tak se to děje častěji. To je pravda. Tichý sen, to je hezký název. Jako určitě lepší, než jak to bylo. Klaun, jaký to byl klaun? Co to bylo za, to bylo úplně psycho. A nic, já muzikant, jo. Improved kamera, updated VOTC máš zapnutý, možná ne. Tak mi tam ještě taky hoďte Tesíku nebo Izu, tohle co navrhuje trochu puchu, možná to totiž už googlil, což já teď bohužel nemůžu, ale děkuju. Intenzivní kašpar, jo, to byl úplně úlet. Intenzivní kašpar je fakt vtipný. Tak jo, takže tady dáme tenhle ten. Je, že on dává vždycky, jakože se vždycky trefí. Ten templár se mě fakt baví. Takže po týhletý měsíčete beru zpět. Nakonec jste mě udolali, to znamená, budeme nabírat dva lidi. Jeden z vás bude moct být templář a jeden z vás bude moct být ten pratal Mox, jakože, ale bude se jmenovat jinak, jo. Podle Google by to mělo dělat mod improved kamera. Ten tam, myslím, mám. Ok, takže jasně, děkuju. Tak to dáme pryč. To je zrovna mod, který není úplně na zásadní. Děkuju. Taky tady zůstaň. Reloading. Sensors at maximum range. I see everything. I'm going. Fixy jsem poslal do PM. A to má i Fixy, takže to nemusím odinstalovávat. Děkuju, Fali. To je fakt opravdu hodný. Děkuju. To je paráda. Úžasný. Tak, hop, přebití zbraně. Jako jestli do toho mám střílet, já si myslím, že...
stejně jako kritiku nedám. Já dám lítku. Možná to je blbost, ale. Jo, jo, to je to, že já to můžu otáčet, ne, od 45, jasně, jasně, jasně. A jsou to jako docela drsňáci, musím říct, že skákat do tohohle, to chce fakt koule. Ale asi se možná rozkřiklo, asi se někde rozkřiklo, jak míříme, no. Bude střílet? Jo. Já nejsem počítač, já to neumím přesně odpočítat, bohužel. To je fakt dobrá vlastnost tohle, ty vole. X-ray neutralized. Docela dobrý, ty vole, tady se mi ten double time docela líbí. Ale ještě předtím budeme do něj střílet. Dobrý. Tak, a tady si. Good to go. Come get some. My watch begins. Pojď radši blíž k nám. Šibory, ahojky. Jejich tři prdele. A to projde, to vedle projde i armorem, to je důležitý vědět. OK, to je pro mě nová věc. Position for the extraction. Get out of there before things get any worse. Okay. We've picked up a lull in their forces. It looks like they're running out of reinforcements. Let's get moving before that changes. Počkej, takže tohle to jsou poslední reinforcements, jo? Dobře. Bratře robote, proč na sebe střílíme? Pojďme se spojit proti těm masňákům. Cože? Ne, ne.
61% je blbý, no. Ale... Nádhera. Máme majora. Yes, ty vole. Můžeme na tu svini. Čete. Bych si měl taky dát, ty brďo. Let's go. Tady už nikdo není, podle mě. Pojď, Emperore. Risknem to. Perfektně. Ty pičo, ten je úplně hustý jak sviň. Jo. Viděli jsme to. Ready to rock. Dodělej mi si a zároveň si může dát kafičko. Tak to přesně bude. To je hustěčka, no, ty vole, ta Emperorka. A se to zase nebugne. Jo, robot proti robotu. Na féra! Vedle. Ty vole, ten se tam pěkně zales. OK. To zkusíme odsaď. To přece jenom nahoře, takže to není prdel, ale pojď. Ty vole, to je úplně nesmysl. To je úplný nesmysl. Ta hra s mody velká, vanila by měla mít 85 giga, ale co já jsem pochopil, tak ty mody, co tam mám já, protože já tam nemám Longboard, to je jediný, jakoby, co jsem viděl, velký mod, tak mám pocit, že to jsou fakt drobnostky. Jo, protože většinou spíš zlepšujou UI, jako user interface, Big Pete. A zdrhám, ano, přesně tak. Není vůbec zač. Před hodinou, ta hra je nefér, co teď, ta hra je nesmysl. Ta hra je nesmysl, ten myslel jako, že hustý, že to je super, že mám radost, že mi aspoň něco jednou jde. Tou hrou, když pičuju, že je nefér, fakt myslím, že mi prostě dost často neříká jenom věci, které já musím odtušit, tak když je nevíte, tak jste v hajzlu. To je všechno. To je docela frustrující. To je takový pohyb dalšího kusu šrotu. Tenhle vypadá jako kamarád. Nahrávám protokol střílení do vzduchu. Jo, takhle ty. Jasně.
Já je tady v tom nenechám, takže já to tady... Tam nikdo nehodí granát. Dobrý. Já to, že ne. Já si užívám tu emoční rollercoaster, chápu. Tak dokud vás to nesere, tak jsem v klidu. Tak jo. No problem, boss. Jo, jak vyletěl nahoru Tom, to je cool. My jsme dostali, jestli se napetu jednou granátem, ne? Bohužel na tři lidi. Nebyl dobře spreadlej. To je dobrý. Tak jo. Máte nápad na, na fotku? Co bychom tam napsali? Tomáš, jak je vepředu a všechny zastínuje. Neměl bys být spíš vzadu? Robote. Číslo 10 stále žije, jo, je to dobrý, číslo 45, že jo. To tam dáme jako jeden text. To je super. No, jak je totálně bílé pozadí. Tady nevím, jak se dělá. Tak. Jo, aha, tady se teda dělá, to jsem debil. Mám to. Interní oběžník z HR. Přinášíme poslední žhavé novinky. Naše poslední mise byla nadmíru spokojivá. Skvadra ve složení Prochor, Emperor, Týpeček, Ludvík, ten divný skápí. A náš nový mechanický výtvor Tom 45 zaznamenal výjimečný úspěch. Všichni výše zmínění dostanou nové madrace, povlečení a hlavně nadýchané polštáře. Také mají nárok na větší a luxusnější příděly jídla. Měli byste si z těchto hrdinů brát příklad. Jde to oddálit, jde. Dík. Takhle. Když jsem střílel všechny nesmysly, tak žádný oběžník nebyl. Já se na to můžu lis. Vítej v korporátu. Už je trošku nasranej. Je to dobrý. Už je trošku nasranej, to správně čete. Už je to dobré. Ok. Maybe the elders hoped the chosen's constant jabbering would drive us to surrender without a fight. Hele, tak Tomáš může být povýšený. Se strašně líbí, jak... Jo, to je ono, tohle to je dobrý, no. Obranej vál je podle mě silnější. Cool. Máš ještě o jednu zbroj navíc, Tome, a... Prochor.
Týpeček je major. Ty vole, ten je hustý. Hluboký kryt. Pokud během kola nezautočíš, automaticky se přikrčíš, anebo pokud během kola zabiješ nepřítele, tak následující první útok na tvého rangera mine. Ty vole. To jako není moc úplně nad čím přemýšlet. Tady máme tohle toho žbudlu. Počkat. Útoky rozerváním přeci mi vždycky generují soustředění, nebo ne? Přeto si Andrejstův dopis domů, toto sepisuju mezi zákazníky. Teď se na to hned vrhnu, já se omlouvám, já jsem potřeboval dodělat ten fight, ale hned na to mrknu. Je to na Discordu, nebo je to tady v chatu, Andrejste? Jak funguje to přetížení? Já myslím, že se automaticky generuje soustředění, když dám to rozervání. Že můžu střelit a pak mu ještě dá pěsťovku, to je cool. Jen když zabiješ. Děkuju, blbore. Jasně. Takže teď je to by default, jen když zabiju a já, když si tohle to dám, tak mám ještě 33% pravděpodobnost, že už jenom když jakoby punchnu, tak jasně. Děkuju. Cíle zastřené voltem bude snaží trefit zvýšení míření tvé čety o plus 15, jasně. Máme další datapady, čete, což je super. Máme další informace a máme dalšího vědce. Bomba. A máme trochu puchu a týpeček. Vylepšit pouto ve výcvikovém středisku. OK, let's go. Tady. Ano. Tak jo. A sakra. Prosíme o soukromí, my tam zhasnem, jo? My tam zhasnem trochu puchu. A akrát tam leze ten, no, Ludva vám tam leze. Lepší friendzone. Tak, poprosím o modi, poprosím o dvě možnosti náboru. Zatím nemůžeme normálně mít nábor, ale já jsem se rozhodl, že i toho Templáře, i toho Pratalamoxe svěřím do vašeho roleplaye. Protože si myslím, že to je taková lepecka. Takže pojďte. Tak. Krutor se přihlásil o jednu postavičku a ještě tady máme rychlý nábor, ještě jedno jméno. Tyhle Ludva ne, promiň, no. Nikdo už další? Máme ještě jedno volné místo. Jsem čekal teda, že se tady o to popadete. Basnatorius, OK. Krutore i Basnatoriusi, poprosím vás, abyste si hodili 20stěnou kostkou oba dva. A já totiž podle toho... Ten, kdo hodí víc, tak ten se rozhodne první, za koho chce hrát. Patnáct, to je docela dobrý hod. To je dost dobrý hod.
Kurtore. A ještě potřebuji Basnatoriuse. Ok, 9. Děkuju, Bastatoriusi. A v tom případě, Krutore, seš první, kdo si může vybrat. Můžeš si vybrat buď to, že seš odpadlík, což je Pratal Mox, a nebo že seš Templář. Přejmenujem tě samozřejmě, přes dívku budeš moct mít jinou. Prosím, abyste roleplayovali a aby tím, že jste stali s tou částí příběhu a vlastně o vás jakože nic nevím, my jste tady nějakou dobu byli, jo, ale vymyslete si, proč jste se přidali, jak jsme na vás přišli, proč jste byli u templářů, proč je z vás templář, něco takového. Ať se jakoby rovnou roleplayově dostanete do toho našeho flow. A Krutore, tím pádem seš templář a zároveň potřebuji, abys mi napsal, jak přibližně chceš, aby tvoje postava vypadala. Já ti dokážu předizajnovat, v tom případě Basnatoriusi, na tebe zbyl Pratal, ale jak říkám, taky. Proč jsi odpadlík? Mimochodem, templáři, vlastně o nich moc nevíme, tajná skupina umí nějak jako manipulovat se silou. A odpadlíci, tak to kdysi vlastně byli, patřili vlastně k adventu a potom se rozhodli, že na ten advent serou. Jo, takže myslet na to při tom roleplay trošičku, aby nám to sedělo i lorově, jenom radši. A pojďte do toho. Rastiloufe, čau čau. Svědčil proti skorumpovaným kolegům odpadlík. Jakože by mohl pana Talmox, že by mohl Basnatorius vypadat jako Reno Reigns? Ale já myslím, že nemáme Harleje. Jo, to je trochu problém. OK, podobu nechám na tobě, jen prosím o dlouhé vlasy. OK, Krutore. Jako chceš národnost? On nemá národnost. Promiň, ty nemáš národnost. Omlouvám se, Krutore. Dlouhé vlasy, OK. Takže tím ti dáme pryč tu helmu. Počkej, když bych ti dal, to co? Já mám totiž možná nápad, ale... Wow. Myslíš tohle? Co cool. Tady by byly, tady nejsou vlastně vidět. Shit, nejsou, to je škoda. Ten démon je cool? Tak jo, tak já tě ho dám. Taky si to myslím totiž. Tenhle ne. Wow. OK. Tak to seš ty, Krutore. Jo? Dobře, aspoň se s tebou nemusím tolik srát, to je docela příjemný. Tak. Seš tu. Takže můžeš roleplayovat. Vymysli, jdi do toho. Basnatoriusi, to jim trochu pokazoval plány se storkou, ale vymyslím. OK, OK. OK, pohodě. Potřebuji vědět, jak chceš, abys vypadal. To je teď pro mě důležitější. Přesuneme se pak dál do hry a backstorku můžeš vymyslet klidně během toho. Harley leží u cesty přece, bráníš Severní Ameriku. Jo, vlastně, no jo, jsem zapomněl. HR, točím si z propisku a docela se nudím. Žádné oznámení o úmrtí, když tom slyším známé bzučení dronu. Už zase? Naštvu se, že zase letí dron s dalším vydíráním. K mému překvapení z něj vypadnou dvě lentilky podobné té, co jsem našel v kapse na cvičení a zkaz, že je e-mail smazán. Usměji se, hodím do sebe obě lentilky, svalím se do křesla a nechám se unášet barevným a zvukomalebným světem kolem mě. To je skvělý. Takže HR prostě Lalajc pravidelně nechává svetovat. To je dobrý. Je dobrý. Může být i jméno. Basnatorius si vždycky tam chci tu přezdívku, protože já potom nevím, na koho vás mám reagovat a neumím si je přiřadit. Jméno ti můžu klidně dát tvoje, ale příjmení musí být Basnatorius, jinak se v tom ztratím já. Jo. Ještě dvě až čtyři ruce a je to Goro. To je pravda, to by bylo cool, ty vole. Ale tady ty žíly, ne? To je docela pecka. To je docela pecka. Takže máme tady Prakrutora. Šok Krutora. A
Máme tady Basnatoriuse, ten někde. Tady. Jehu Basnatorius. OK, jdem na to, to je cool. Lepší než ten Paratal Mox, tak. Basnatorius. Belgičan. Nemůžeš být Belgičan, to nevadí. Hlas. I go quickly. A long run. I run. Já tam nevidím žádný rozdíl, staré, neslyším, jo? Dobře. Fousy něco jako Lenny z Motorheadu. To nevím, kdo je Lenny z Motorheadu, ale... Fousy, dobře. Už fakt se takhle vypadá, to je cool. Je cool, cool. A děkuju moc, Izu. Zlato. A jasně, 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 jasně. Ok, ok, ok. Ale já se bojím, že ty nemůžeš mít... Asi nemáš ty vole fousy, no. Promiň. Takový jakoby oštěchtaný, no. Neumím. Basnatoriusi, si promiň. Pojď si vymyslet ještě klidně, co to jsem ti tady ukázal. Neumím ani to. Helmu umím. Helmu, mrkneme, co tady umíme za helmu. Tady ti ukazuju postupně, jo. Kápy. Různý kápy. Tady jsou ty jejich helmy. Baseballová čepka, to je vtipný. Šátek. Lenka, lovecký klobouk. Kapucka, vypadá ve všem docela vtipně, docela cool. Tady má pak nějaký šílenosti. Tiská helma, klobouk, brýle na očích, dýchací masky, letecký, adventácký klobouček, lyžařská maska. Máš tam toho docela hafec. Myslím, že to je docela vtipný. Jakoby umí to být vtipný v tom kontrastu docela. Gezi, děkuji za follow. Tu helmu jako bicmare ze špičkou, to nevím, co myslíš. Tohle? Jo. To je docela dobrý. Ok. Ještě tady můžeš mít jezvy nějaký druh. No, to není vidět. Jo, je. Už to vidím. Co cool tyhle docela. Tak jo, máme tě. O čem můžu ještě? Barvu. Pojď si. Babičkejský šátek, jo, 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 jo. Když mi řekni číslo. Jestli to na to dobře vidíš, tak jo, vidíš, tak mi můžeš říct klidně číslo. Vypadá, jako by byl slepý. To je asi ta bílá, ne? No to skoro všechno vypadá, jako by byl slepý. Tohle spíš, no, OK. Tak jo. Cool. Pětka. Snad jsem to udělal správně, já se ještě mrknu. Když jsem ti nemohl tak dobře udělat, to je to pětka. Jo, trefil jsem se, super. Tak jo. Další věc. Poslední, než se vrhneme dál. Čete, potřebuju zase, teď se to neozývá v tlampači, ale teď se to šušká mezi lidmi v XCOMu, že je tu další implantát. Implantát rychlosti. Díky tomuto implantátu budete ve všem rychlejší.
musíte se v tajnou hodinu, tajnej den, dostavit na tajnou lokaci. Šušká se to po celým XCOMu, všichni to ví. Samozřejmě nemůžou přijít ty, co už implantát mají. Ale kdo další by chtěl přijít a získat implantát o jedna větší rychlost, myslím, tam je, jestli se napletu. Jako samozřejmě, že Ranger by byl dobrý, ale já to jako chci trošku roleplayovat. Jinak bych to všechno maximalizoval a roleplay vyšel do háje. Tak to není tak tajný potom, když to každý ví. Přesně tak, ono jakoby ví to každý, ale říká se o tom, že to je tajný, aby to bylo aspoň trošku sexy a atraktivní. Jinak to vlastně ve skutečnosti tajný není. Takže máme Troll Monkey. Loaduju tajnou lokaci čas a tam myslím, že ty nemůžeš ty vole mít. A ne, počkej, možná. No můžeš ty vole, pardon, mluvám, že jsem diskriminoval. Takže Tomáš Tevo V jako robot. Troll Monkey. HR vymýšlí na fetu zajímavý akce, je to tak? Je to tak. Prdele mají omezenou kapacitu na implantáty, ano. Mám odpor k plastickým operacím všeho druhu, nechápu kolegy, něco si nechají z držky dobrovolně udělat kačera. No, tak dopak to RPčko je sloboduchého. Tak jo. Tomáš ještě nemůže? Pak ne? Aha, to musím odemknout, jasně, děkuju. Jak to ještě budeš hrát, musím valit na noční, ale udělám si poznámky na šichtě a zítra to postnu na Discord, budeme rádi. Nemáš národnost, ne. Tak v tom případě to dostane Troll Monkey. To bylo takhle jednoduchý, nemusíme dávat žádnou... kde já ho mám, ale... Už to mám bordel, už tady. Tak jo. Takže ty si sám od roleplayu, jak si dostal implantát rychlosti a co to s tebou hlavně dělá, jo? Dneska si ještě šuška, že má někdo dostat implantát, nevím co to je, ale řekl jsem si, že to chci, určitě to bude nějaká zajímavé tetování s naším znakem XCOMu, ok. Tak jo. Nevyplatí se to, ale roleplayujem. Tak. Cool, ještě můžeme vylepšovat zbraň? Pěkné věci, pěkné. Tak jo. Teď se chci zeptat, jak se opravuje Tomáš robot? Ten se opravuje kde? Chce zraněn 4 dny, on se opravuje automaticky, nebo? U inženýru, ok, díky. A se koupíš nového. Jasně. What can I do for you, Commander? V záruce, to bychom ho mohli vyměnit vlastně, to je pravda. Kde se to dělá? Dokončená projekce ne, zkušebna. Tady, už to vidím. Jo, takhle, on se opravuje automaticky, chápu to správně, a když tam přidělím inženýra, tak se opravuje rychleji? Že jo, asi. Tak a jen tady měl ještě backstorku, takže se omlouvám, tady byl pro mě Krutor někde, jdu na to. Krutor, jakožto dítě nadané na manipulaci silou, byl ve svých 5 letech unesen tajnou skupinou templářů, aby byl vycvičen jejich řádem. Když mu bylo 15 let, byl mu sdělen účel a smysl řádu. Ve chvíli, kdy Krutor seznal pravdu, plivil do tváře svému učiteli, vyrobil si svou masku a rozhodl se pro asistovanou sebevraždu skrze jednotky XCOM. Takže to, co tě naučili, tě sere. A jasně, rozumím, cool. Zašel jsem za vedením a řekl jim, že chci implantát a chci ho doprostřed hrudi. Divili se, jak vím, že ho mají, tak jsem jim řekl, že to vím od všemohoucího XCOMu. Jo, ty vlastně než tohleto.
poslali mě na ošetřovnu a začali mi ho implantovat. Cool. Tak jo, takže já si myslím, že se Tomáš opravuje sám, takže to je v poho. To je prostě v pubertě, přesně. Avenger plotting new course. Já vidíš, já se musím na kafe. Tak. Máme zásoby schozený, což je super. A musím sundat, no. Tajná akce se potom, takže Avenger plotting new course. Z tréninkové místnosti se ozývají podezřelé zvuky. jen trénujte. Kontakty odboje plus jedna. Nový slot pro personál k dispozici, zvýšení kontaktu odboje. Lina Werner je k dispozici, OK. Laboratoř, takže potřebujeme zásoby. Jasně. Per Floyd Martle, čau. Děkuju moc krát, prosím pěkně, za 3měsíční resub. Doufám, že jsem řekl tvůj nick správně, to já ještě budu s tím chviličku bojovat, tak se omlouvám. Ale asi jsem to úplně moc nepodělal, že? Vypadá to, že jede 2 měsíce v kuse čete. To tady někdo možná první měsíc namotal darovaným sebem. Děkuju moc. Je to těžký, vlastně vůbec nevím, jestli vyhráváme nebo prohráváme, ale baví mě, jak tady chat roleplayuje a že už neprohrávám všechny mise. Takhle to asi jde. K mému zděšení to nebylo tetování doprostřed hrudi, ale začaly mi nějakou blbost rvát přímo do hlavy. Se zpamatoval z prvotní příšerné bolesti, tak jsem si řekl, že na to nemám. Začal jsem zdrhat z ošetřovny a řval na ně, že žádný implantát už nechci. K mému překvapení jsem běžel tak rychle, že jsem za pár vteřin byl u svého pokojíku. Díky tomu jsem ani neslyšel, jak mi doktor říká, že už ten implantát mám. To je super. Mně se líbí, že můj nick říkáš dobře, Ríša říkal ho blbě. Že sem tam někdo říká blbě dobře, no. To se občas může stát. Já chci upgradenout tohle. No jasně. Tím bychom mohli mít 2 odboje, točit je rychleji. A to já můžu ještě jakoby vícekrát dělat, jo? Teď jsem to vylepšil a můžu teda udělat ještě jednu misi. Teď tomu nerozumím. Co jsem si koupil? Odemyka, to jsem si přeci koupil, ne? Odemyka další slot pro vydávání rozkazu odboji. Další perk do odboje, já tomu teď nerozumím jenom.
Jo, že potom na začátku dalšího měsíce budu mít další vychytávku, je to takhle, Izu? Jo, dobrý, fajn. Sledal jsem svoji patronku. Jiřino, prosím, odpuste Ludvíkovi. Netučil jsem, že technici ukradli tu pračku z prádelny a předělávají na robota. Omlouvám se, má paní, už ho nemohu nenápadně zničit, ty dva bobrosmradi na mě dávají pozor. Pokusil by se Ludvíka zabít. Ještě to fakt nemá vůbec pod kontrolou. Odemyká a čekáme, až odemkne. A kdy to odemkne? Ne, dobře. Nové rozkazy, tak jenom tady teda budeme přepadávat. Nice, protokol modrá smrt. EMP granáty vyskratují citlivé systémy v mechanických a robotických nepřátelích, udělí jim poškození a mohou je na krátký čas i vřadit z boje. Organické cíle jsou vůči efektu tohoto granátu imunní, což je paráda. Střela modré smrti, pojmenované po nevysvětlitelném jevu výpočetní technik, který byl běžný před válkou. Střela modré smrti ničí elektronické systémy cíle, to je paráda. Tak a potřebujeme další věci, já si myslím, že potřebuji spíš munici. Tím máme ještě dvě jádra, takže... A neurální kleště potom, no. Už to vydržím, už to asi. Granát má větší dosah, pak OK. Some of our people are a little worse for wear after that last covert action, but if we give them time to rest, they'll be fine. Dobré. Super, blbore, zraněný, ale díky tím, ani se jiného nestalo, což je super. A teď máme teda to zdroje získané ze všech misí, jsou zvýšeny o 15% zdroje, takže by to mělo být, to je super. My followers and your people continue to grow in skill, and now the resistance can take on more responsibility should you need it. No a já čekám, až bude, ale já si musím počkat, až vylečí se, OK. Inženýra nepotřebujeme, věce taky ne. Zemskou kořist bych možná potřeboval, zvyš příjem. Čte, co byste dali? To nevidíte. Buď to jedničku, lov na vyvoleného toho čaroděje. Na vražetkyni bohužel zatím nemůžeme, protože major, což je teď týpeček jediný, tak nám leží na lékařáku. To jsou jedničky. Dvojky je získat informace, protože ty podle mě budu pak potřebovat. Ty teď budou hrozně důležitá měna. Teoreticky ještě trojky, mimozemská kořist. To je vše. Jedničky, dvojky, trojky. Je to Chosen, jo, je to jeden z těch Chosen, no, ten jednička. Ale hodně tady máte dvojky. OK. Na to jdem na informace. Tady by se pak někdo povýšil, což je super. Maximálně to bude zraněný, takže to vypadá jako docela fríčková věc. Tam dám ty, dám tam... Asi Andarista, toho chci nechat povýšit. No, tam Ridgeta. We will work hand in hand with our new ally.